Gymnázium Karviná, příspěvková organizace. Jsi studijní typ a plánuješ studovat na vysoké škole? Pojď studovat k nám na Karvinské gymnázium. Ať už přijdeš do primy nebo do prváku, podpoříme tvůj talent a připravíme tě na studium na jakékoliv vysoké škole. Jsme školou spolupracující s Menzou Česká republika. Klademe důraz na výuku cizích jazyků a angličtinu u nás vyučuje rodilý mluvčí. Máme kvalitní zázemí, odborné učebny i laboratoře pro fyziku, chemii a biologii. I pracoviště pro 3D tisk. Sídlíme v Karviné na ulici Mírová. Nabízíme maturitní obory, gymnázium čtyřleté a gymnázium osmileté. A navíc? Vládne u nás prima atmosféra a naší novou chloubou je nově zrekonstruovaný sportovní areál. Sledujte veletrh středních škol Moravskoslezského kraje.